Mě kluci dovolej, tak se tady střihneme pořádnej big beat. Nicméně, abychom využili každou minutu pro ten big beat, tak já bych pozval na pódium našeho šéfa Pavla Šilhu, který dneska bude hrát na bicí a on vám řekne, jak Opel válčí na slovenském a evropském trhu. Pavle, pódium je tvoje. Díky za slovo. Hele Martine, proč máš tu kytaru, když na ní neumíš hrát? A to bude to překvápko, že? Takže to nebudeme zatím prozrazovat, budeme se těšit. Na kytaru hrát neumím, ale předvedu vám něco ze staré dobré rockové klasiky. Nevadí. Jak říkal Martin, v podstatě řekl to, co já bych vám měl říct v delším proslovu, tak to řekl jednou větou. Oplu se daří, což samozřejmě my jsme rádi, že vám to můžeme takto oznámit. A já přeci jenom samozřejmě neodolám pokušení, abych k tomu přidal pár čísel, která vás určitě náravně zajímají. Tak, abych dokumentoval ten náš nárůst, tak za loňský rok 2013 se nám podařilo zvýšit prodej o 14% ve srovnání s rokem předchozím, což znamenalo, že jsme byli i o hodně výše, než byl nárůst trhu. Podařilo se nám dostat se téměř na 5% tržní podíl a hlavně, co nás těší, podařilo se nám poskočit v tabulce značek o jedno místo. Přeskočili jsme jednu nejmenovanou francouzskou značku s kosoštvrcem ve znaku, dostali jsme se vlastně na 6. místo v prodeji osobních aut a tam jsme, myslím, předskočili v osobácích i další francouzskou značku s takovými 2 šípy ve znaku, což nás samozřejmě těší a těší nás, že ten úspěšný trend si držíme i v letošním roce, kdy za první 3 měsíce se nám podařilo zvýšit prodej o 13%, takže skoro stejně, což je samozřejmě pěkné a vypadá to, že pokračujeme v úspěšném trendu a ten trend by se dal určitě dokumentovat na čísle 921. Jsem zvědavý, kdo z vás ví, co to je 921. 921 je číslo, kolik jsme získali objednávek během naší legendární akce 24 hodin. Skutečně za jediný den se nám podařilo získat 921 zákaznických objednávek, což pokud by existovala nějaká slovenská kniha rekordů, tak se budeme ucházet o zápis do ní, protože jsme si jistí, že něco takového se žádné značce dosud na Slovensku nepodařilo. 921 objednávek během jednoho dne. Opět to dokumentuje velmi dobře to, že Opel je na Slovensku na dobré vlně, že se nám daří a že pevně doufáme, bude se nám dařit i nadále, zvlášť když máme takhle nadané lidi, jako je tady Martin a ostatní. A jenom ještě velmi krátce, ten obraz našeho úspěchu, nebojím se říct, na Slovensku zapadá velmi dobře i do toho rámce, jak se daří Oplu v rámci Evropy. Celkově značka je na velmi dobrém vzestupu. Za březen oznámila nejvyšší tržní podíl za posledních x let. V loňském roce jako jedné z mála značek se jí vlastně podařilo zvýšit částečně tržní podíl oproti roku předtím, takže celkově i v Evropě se Oplu daří velmi dobře. Byly oznámeny různé podpůrné opatření ze strany našeho mateřského koncernu GM a podobně, ale to už nebudu zacházet do podrobností. To, že se nám daří, je mimo jiné proto, že máme velmi pěkná auta. Ta auta vám tady ukážeme a to je ten oslí můstek, kterým vyzvu na pódium Juraje Vydareného, našeho hlavního markeťáka na Slovensku, a ten vám ty auta předvede, co tady můžete na stánku vidět. Pekné popoludne vám všetkým. Prechádzame do slovenčiny. Určite bude reč o autách, ale ak dovolíte, začnem najprv ľuďmi a to našimi obchodnými partnermi, lebo túto expozíciu by sme nedali v tomto stave do takéhoto stavu nebyť participácie našich dealerov, takže veľmi ďakujeme skupine MAH a veľmi ďakujeme aj skupine KM Cars. No poďme k autám. Samozrejme Autosalon predpokladá novinky, predpokladá autá, ktoré sem divákov pritiahnú a ktoré vás zaujímajú. Podľa mňa to najzaujímavejšie ste už identifikovali sami. Je to naša štúdia OPC Extreme. Je to vozidlo, ktoré stojí na podvozku Astry, GTC, OPC, ale tým, že je výrazne ľahšie a je maličko načipované, tak je to čistokrvný športiak. Novinka, výstavná premiéra na Slovensku a vlastne auto, ktoré v súčasnosti uvádzame na trh, je veľmi vynovená Meriva. Je to auto, ktoré má nielen nové dizajnové prvky, ale sú tu aj nové motory, je tu nový systém prepojenia s vašimi smartfónami a podobnými zariadeniami. Je to proste technologická záležitosť na kolesách. Samozrejme vystavujeme všetky ostatné modely vrátane Cascady. Tuto vzadu máme nášho známeho imidžového Adama, na ktorom okrem iných jazdí aj Miss Slovensko 2013, Karolina Chomisteková a všetky ostatné autá. Takže týmto vás veľmi rád pozývam na neskoršiu prehliadku nášho stánku, ale predtým máme ešte nejaké povinnosti.
Já jenom doplním Juraje, že výhodou bratislavského autosalonu je, že OPC Extreme je první evropsko-unijní veřejná prezentace tohoto konceptu, protože nepočítáme Ženevu, tak to je první výstavní premiéra, samozřejmě Meriva slovenská premiéra. Nicméně zpátky, Juraj zmínil, je to přesně rok, co jsme tady na tomto místě vítali novou královnu krásy Miss 2013 Slovensko, slečnu Karolínku. A já bych poprosil přesně po roce králování, aby Karolína přišla opět v doprovodu opět svého osobního řidiče a bodyguarda, našeho obchodního ředitele, pana Josefa Šopíka, aby nám na místě, kde před rokem přebírala své krásné žihadlo Opla Adama, řekla, jaký to je bohužel pocit pomaličku předávat korunku. Príjemný deň vám prajem všetkým. Musím povedať, že tento rok bol pre mňa veľmi krásny, príjemný, plný zážitkov. Protože s Adamem? Áno, určite aj kvôli Adamovi a presne si pamätám, ako som tu pred rokom stála a vlastne som dostala tohto mojho miláčika, ktorého mám dodnes. Miláčik nikdy nesklamal. Nikdy nesklamal. Slyšíte slova ženy, která ví, o čem hovoří. Nicméně, Karolíno, uvědomujete si, jaké jste měla obrovské štěstí, že jste naskočila do soutěže Miss 2013? Ja si to presne uvedomujem, že vtedy to bolo veľmi dobré rozhodnutie, pretože už teraz by som nemala toho môjho Adamka. Stačilo totiž jenom malinko a Karolína by místo tamhle toho žlutého krasavce sedlala něco mnohem méně výrazného, bílého, neforemně neutrálního. Pogratulujme na Karolíným nástupkyním, nicméně pro nás zůstanete vždycky tou jedinou miss vy. Mohu přísahat, že vždy budete nejkrásnější miss, jakou Opel na Slovensku kdy sponzoroval. Děkuji vám za celý rok. Poprosil bych Pavla, aby předal ofiko ještě květinku. My teda bychom tímto asi Karolínku oficiálně vyprovodili do postmisovského života. Děkujeme za tu roční spolupráci. A stěží zadržuje slzy, protože tento moment je opravdu dojemný. Nicméně my jsme chlapi, kde máme rokovou krev a proto Karolíno, pojďme teďka přeskočit k tomu, čím dnešní prezentace vyvrcholí, a to je koncert kapely, která za vámi, za svými fanoušky, letošní rok bude jezdit s vozy Opel a ta kapela, jak vidíte, se už za mnou chystá a její název většina z vás už dobře zní. Přivítejme na jevišti INT Smile! Hopluj! Zahrávám nějaké naše pěsně. Opri sa o mňa, bude ti dobré, svet bude krásny a nebo modré. Opri sa o mňa, zabudneš na to, že občas býva na cestách patom. Opri sa o mňa, bude ti dobré, svet bude krásny a nebo modré. Opri sa o mňa, zabudneš na to, že občas býva na cestách patom. Človeku je vtedy dobré, keď sa má o koho oprieť. Človeku je vtedy dobré, keď sa má o koho oprieť. Opri sa o mňa, to zalieči. Hodíš za seba všetky zlé veci. Počúvaj dobre, pravím ti dobre, stále sa budeš môcť dobre. Človeku je vtedy dobre, keď sa má o koho oprieť.
A nebo modré, opri sa o mňa na to, že občas býva na cestách platou. Díky moc. Dúfam, že po tej druhej sa už trošku rozsmievate. Vrátime sa na úvod tejto kapely do roku 1996 a presne vtedy sme prišli s piesňou, ktorá sa volá Nepoznám. Nepoznám krajšie hviezdy ako tie, ktoré sú v tvojich očiach ukryté pri svetle, ktorých noci je ako deň, ale spánok ľahúčký jej ponúťu deň. Nepoznám sladšie slova ako tie, ktorý vyšli moju hlavu. Obaj tiež vychádzajú z dielne tvojich dnech.
Ďakujem veľmi pekne.